My bychom letos rádi na podzim vydali další kapelový CDčko. Poslední kapelový CDčko jsme vydali v roce 2018, takže po 6 letech. Kdy máme už termín, kdy máme točit ve studiu Sono, kde bychom měli nahrávat. Těch písniček bude tam řádově 12-13 věcí. A máme už termín i křtu, budeme křtít v Akropoli 27. listopadu tohoto roku. Chtěli bychom vás poprosit, kdyby to pro vás mělo nějaký smysl, poslat nám peníze na to CDčko, aby jsme mohli poplatit všechny potřebné věci, moc by nám to pomohlo. Máme připravené odměny za každý příspěvek a jednou z těch odměn bude koncert na tomhle úžasném místě a k tomu by vám mohl tady říct něco pan domácí Petr Tichý. Jsme na střeše barokního domu na Pohořelci a tamhle se bude dít ten koncert. Ten koncert tady je plánovaný jako pro celou kapelu, že bychom tady byli celá kapela s hosty, s Marií Putnerovou, s Vladimírem Javorským, kteří se budou podílet i na tom CDčku. Čau, Láďo. Jo, fotíme. Teď jsem právě v záběru a mluvím o tobě, že s náma budeš hrát. To volá Vladimír. Tady můžete, no tam není vidět ta profilovka, to je škoda. No, Vladimíre, tak s tebou počítáme taky, že jo. Jo, jo, ty to na to máš buňky, no. Jakmile se někde točí, tak to cítíš prostě. Když nám pošlete peníze, tak si můžete CDčko koupit dopředu, předplatit si ho. My vám ho potom pošleme poštou. A CDčko jako takový by mělo vyjít na podzim tohohle roku. No, nový CDčko bude produkovat stejně jako to minulý kapelový Liberaci, tak bude produkovat i Vlasta Konopiský. Říkáš vlastně minulý kapelový, znamená to první, třetí a teď pátý, že jo? No. Takže každý lichý. A jo, vlastně máš pravdu. No, tak Vlasta by nám mohl něco říct, jaký má záměr, co s těma písničkama jako chystá. Záměr je těžko říct v téhle fázi, ale možná mě napadá jedno slovo, že to bude zase jako po našem. Jo, návrat ke kořenům. Návrat ke kořenům, k té kapele. Možná k tomu, jak to trošku hrajeme na koncertech. Ale vzhledem k tomu, že tam jsou i nové věci, tak tam budou možná i nějaké zase překvapení a vložíme do toho trošku lásky a péče a uvidíme. Jo, jo. No, jak se to vyvrbí. Tak já se na to moc těším. Vlasta mě vždycky překvapil něčím. Uvidíme. Na CDčku budou několik věcí, které už na koncertech hrajem z tou dobu. A pak tam budou věci, které jsme ještě nehráli. Budou úplně nový. Tak ty si necháváme až na to CDčko. S těma nechceme vylíst před křtem. No, mohli vymyslet něco třeba, jak chodíme takhle kolem, takhle se proplejtáme. Ale toč to hlavně, kdybych padal. To bych mohl jako přemýšlet nad tím, jak vlastně to CDčko uděláme, ne? Třeba takhle jako, že jako... Jo. Jakože to bude těžký. Chceme vám moc poděkovat, že na naše koncerty chodíte. Budeme doufat, že budete chodit dál. A když nám pomůžete s tímhle CDčkem, tak budeme rádi. Děkujeme.